Radio Proglas je zapojené do Noci kostelů. Návštěvníci, kteří dnes přijdou, si mohou prohlédnout rádio a vyzkoušet si moderování či střih pořadu. Pro vás diváky si ovšem proglasáci připravili malinko odlišný program. První a snad také nejvýznamnější památkou, kterou si během dnešní prohlídky představíme, je tento secesně futuristický vypínač. Dotýkali se ho například apoštolský nuncius Charles Daniel Balvo nebo brněnský biskup Vojtěch Cikrle. Moderátoři Rádia Proglas dokáží okomentovat opravdu cokoliv. Právě se nacházíme v nejhezčí místnosti na Rádiu Proglas. My si ale myslíme, že mnohem více než místnosti jsou zajímavější spíše lidé, kteří tu pracují. Tak se na ně pojďme podívat. Na práci moderátora je nejvíce stresující, pokud něco nefunguje, tak to potom moderátorovi se takzvaně zavaří hlava, aby vymyslel nějaké řešení té situace. Jsem Adriana Hružičková, znáte mě nejen z vysílání, ale také z pořadu Kafemlínek, natáčím pohádky a někdy se objevím i v noční cukrárně. A vypila jsem za tu dobu 4250 káv, protože jsem tady od začátku vysílání. No jo, ale teď nevím, jakou si mám dát. Já si myslím, že moderátorovi by mělo být dobře rozumět. A vlky plky drbou vrbou, vlk zmrzl prst, vlhl zletl hrst zrn. A měl by přenést na lidi dobrou náladu a takovou pohodu. Já jsem František Florián, je mi 18 let, což mě činí pravděpodobně tím nejmladším moderátorem tady na Proglasu. Mívám především večerní služby, kde se nachází nejvíc modliteb, jako například růženec, breviář nebo Simeonovo kantikum. A pro mě jako evangelika to často bývá výzva se v tom zorientovat. Já jsem Aneška Jakubcová, moderátorka, znáte mě z živého vysílání nebo třeba taky z hudebních rozhovorů, jak se vám líbí. A na moderování mám úplně nejradši živou interakci s vámi posluchači, což je veselé, ale často taky se vyskytují prekérní situace, jako třeba v soutěžním pořadu Proglaso, kdy mi nedávno telefonoval malý chlapeček, ptala jsem se ho, jestli poslouchá pořad už od začátku a on řekl, neposlouchal jsem od začátku, protože jsem kakal. No, co mu na to máte říct? Tak já jsem Radek Habáň, pracuji tady jako moderátor a pochopitelně na rádiu mám rád to, že si každý při poslechu může představit podle svých představ, co chce. Takže dovolte, abych vám představil svou kolegyni, Rosničku Boženku, která má na starosti u nás počasí, a taky Krysu, ta vlastně nevím, co dělá, ale je to prostě naše kancelářská Krysa. Takže jak vidíte, tady v rádiu oživne úplně, co chcete. Já se jmenuji Milan Tesař, na Proglasu jednak vybírám písničky do vysílání a jednak si povídám s hudebními hosty, buď tady na tyto mikrofony ve studiu, anebo na tento přístroj, když nahrávám na různých hudebních festivalech. A měl jsem spoustu hostů, jak z domácí scény Michala Horáčka, Juru Pavlicu, Vlastu Redla, tak ze scény světové, portugalskou zpěvačku Marizu, spoustu muzikantů z Afriky, jazzmeny a další. Aneška Vyvírková, těší mě na Proglasu, mě můžete slyšet v pořadu, jak se vám líbí, v Barvínku, v Nadřeň a taky v brzkých ranních hodinách. Na čemž je úplně nejlepší, že tady vlastně není kamera, je to jenom zvuk, takže můžu moderovat klidně v pyžamu, anebo se nemusím vůbec učesat. A my se s vámi už teď rozloučíme požehnáním od našeho pana ředitele Martina Holíka. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Dobrořečme Pánu. Bohu díky.